O tom, jak ovlivnilo koronavirové období chod obce Lužice, místní podnikatele a žáky zdejší základní školy, nám povykládal starosta Tomáš Klásek a ředitel základní školy Jaroslava Dobrovolského Vít Hubačka. Ty uplynulé 3 měsíce byly zvláštní, protože hlavně zpočátku ten koronavir vlastně umrtvil veškeré aktivity, jak bych řekl, obecní, tak i ty individuální. Lidi samozřejmě sledovali zpravodajství, sledovali zprávy, byla i určitá obava, byl určitý strach, takže těch prvních 14 dnů, 3 týdny skutečně ta obec byla taková jako umrtvená, v ulicích bylo prázdno, lidi chodili jenom na ten nejnudnější na nákupy, jinak zůstávali doma, do toho přišli potom ještě povinnosti z hlediska roušek, z hlediska rozestupu, dezinfekce. Takže ten počátek, řekl bych, do těch Velikonoc byl takový nervózní, s určitým obavou, s určitým očekáváním. Ty první dny po vlastně zavření škol byly takové náročnější z hlediska organizace. Přemýšleli jsme, jak to udělat, co udělat, jak to uspůsobit tu výuku. Ale myslím, že celkem brzo jsme se v podstatě shodli, domluvili, že budeme využívat náš elektronický systém pro žákovskou knížku, systém EduPage, který tady máme. A vlastně ten systém se dal využít pro i zadávání třeba nějakých úkolů, testů, písemek a podobně. Po zhruba několika týdnech jsme se rozhodli využít i videohodiny, hlavně v češtině a v matematice na 2. stupni, kdy vlastně učitelky naběhly na video, takové konference, videohodiny, učili každý týden češtinu a matematiku. To vydrželo víceméně až do doby nástupu toho 2. stupně do škol. Později si to vlastně zkoušeli všichni učitelé a spojili se každý se svojí třídou, aby se aspoň viděli, ať už první nebo i 2. stupeň, takže v každé třídě pak proběhla alespoň jedna, někde i více videohodin. Ředitel Vít Hubačka nám prozradil, jaké klady a zápory v distanční výuce vidí nejen on, ale také samotní žáci. Dneska jsem se třeba ptal, když jsem měl konzultaci v 8. třídě, i sami žáci říkali, že prostě lepší je to ve škole, ten osobní kontakt, ty hodiny prostě ve škole samozřejmě jsou něčem jiném, než když se to musí sami třeba nějakým způsobem učit doma nebo přes ty videohodiny, že prostě nemusí všechno pochopit a podobně, takže některé témata třeba nechápali, nechápou doteď, takže to se budu muset dovysvětlovat třeba v září, v říjnu a v tom dalším školním roce. Takže nevýhodou je určitě ten neosobní kontakt. Taky taková ta kontrola ze strany učitelů, jak to říct, že ti žáci hlavně na 2. stupni jsou odkázáni hodně na sebe, na to, jak mají silnou vůli, aby se donutili s něčím pracovat. U toho 1. stupně to bylo hodně na rodičích samozřejmě, což pro tu rodinu, pro ty rodiče to byla asi obrovská zátěž tady to období. Má to samozřejmě i klady, nutno podotknout, že třeba i žáci, kteří neprokazovali třeba úplně nějaké excelentní výsledky tady ve škole, tak naopak ta distanční výuka jim nějakým způsobem svědčila, že prostě šlo poznat, že dělají úkoly, že třeba být za spolupráci třeba s rodiči, že tam je nějaká pomoc, ale prostě byl úplně vidět jiný přístup těchto žáků. Samozřejmě i takovéto zdokonalení pro nás, pro učitele, i ty žáky v IT. První 3 týdny fungoval obecní úřad 2 dny v týdnu, ale poté ho obec přístupnila a úřad trvale fungoval. My jsme měli po celou dobu zavřenou mateřskou školku, která se otvírala 18., ale v té mateřské školce se vařily obědy pro naše seniory, důchodce, které se rozvážely, takže tuto službu jsme celou dobu udrželi a jsem za to rád a chci poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Udrželi jsme celou dobu provoz sběrného dvora, protože lidi na jaře už začali prostě dělat úklidy různé a další práce, takže po celou tu dobu jsme měli, byť tam byl taky nějaký režim, že tam se nemohlo pohybovat nějaké omezené nebo nějaké neomezené množství lidí, takže jsme ten sběrný dvůr taky udrželi a myslím, že to bylo z hlediska takového fungování, základního fungování obce dostatečné. Ty hlavní 2 naše fabriky, to znamená Grossbecker a Moravské naftové doly, jeli, byť Moravské naftové doly v průběhu té koronavirové epidemie měly rozsáhlé propouštění, což souviselo asi s vícero okolnostmi, nebyla to jenom otázka koronaviru, ale i cena ropy.
ropy na světových trzích a další věci, takže tam došlo k nějakému propouštění. Jinak ty stavební firmy, nebo ty menší firmy, které tady jsou obchody, tak ten provoz se snažili udržet a nezaznamenal jsem nějaký, jako že by někdo zkrachoval nebo úplně tu činnost zastavil. Bylo to samozřejmě v omezené míře, ale fungovalo to. V počátku nouzového stavu, který byl v České republice vyhlášen 12. března, omezili v Lužicích jak obecní, tak občanské aktivity. Vedení obce bylo nuceno zrušit spoustu naplánovaných akcí, což se u místních obyvatel setkalo s pochopením. My jsme je nezahlcovali zbytečně nějakýma informacema, ty informace, které potřebovali, tak samozřejmě občané měli z různých zdrojů, z webových stránek, z infokanálů, případně z rozhlasu, takže informovanost si myslím, že byla odpovídající a musím říct, že celou tu dobu se s tím Lužice utkali s tím koronavirem, bych řekl, se ctí. Ten život se samozřejmě v té obci postupně probouzí, jednak ty opatření se rozvolňují, takže občané už začínají žít, bych řekl, plnohodnotným životem. Začaly jarní práce na zahrádkách, na políčkách, ve vinohradech, takže to už všechno běží a myslím, že se to postupně dostává do normálu. Byť ty obecní aktivity jsou ještě pořád nějakým způsobem utlumeny a postupně se budou teď červnu nebo v druhé polovině června. Ovšem ani nouzový stav neovlivnil zásadní plány a investice. My jsme zrušili veškeré akce, co se týče dubna a května. Měli jsme tady jednu velkou akci plánovanou v květnu, mělo být setkání mužských sborů na Podluží. Měli jsme to koncipované jednak k tomu výročí obce, 70. výročí první písemné zmínky i k 20 letům vzniku a fungování mužáckého sboru, takže to jsme museli v polovině května jako největší akci, která byla na to jaro plánovaná, zrušit. Máme tady už nějakou tradiční akci Den pro rodinu, takže ta se taky samozřejmě musela zrušit. Nicméně začali jsme i přes koronavir vlastně naši největší investiční akci v tomto funkčním období a to byla rekonstrukce té Sokolovny, takže my jsme ještě před koronavirem vysoutěžili tuhle tu zakázku a podepsali jsme veškeré smlouvy a v podstatě na začátku toho koronavirového období došlo k zahájení prací a vlastně dneska jsme 3 měsíce už v běhu a Sokolovna se rekonstruuje plným tempem, takže za to jsem rád, že to se podařilo a že se tahle ta akce nezastavila, protože tam jsme limitovaní i časově, kdy to musí být dokončeno do konce roku a tady teď před úřadem je to už vidět a myslím si, že to setkalo taky od občanů, bych řekl, s oceněním nebo s uznáním. Jsme dělali nějaké úpravy týkající se demolice zbytku bývalého kina, ten objekt byl demolovaný, vznikl tam nový prostor, který bude tvořit takový jako další součást toho našeho centrálního prostoru a v těchto týdnech budeme dokončovat ještě oplocení plus nějaké chodníky, nějaký mobiliář, vitriny a mělo by to být hotovo v průběhu, řekněme, července a vznikne tady, jak bych řekl, pěkný prostor v centru té obce při tom příjezdu do dědiny od kruhového objezdu, myslím, že se to pěkně otevřelo a nějakou to takhle bude fungovat, než bude mít obec na to, než bude mít vůbec vydiskutováno, co s tím prostorem dále z hlediska nějakého dalšího využití, ale myslím si, že teď několik let, možná desetiletí, bude ten prostor mít tu tvář, kterou bychom chtěli mít v červenci letošního roku hotovou a myslím, že to bude důstojný, bych řekl, vstup a vjezd do obce.